Ahoj, všechny vás vítám na mém kanále Svět módy XL podle Lu. Dneska jsem tu s recenzí na mou oblíbenou, nebo na jednu z mých oblíbených značek Sleek. A jedná se o paletku stínů. Jak víte, já mám několik paletek stínů od Sleek, mám i tvářenky a jiné produkty. A tohleto je paletka, která mě hodně zajímala. Je to paletka V2 a je to matná paletka stínů. A tuhle paletku jsem dostala k zrecenzování od e-shopu, kde jsem si vlastně kupovala Naked 2 od Urban Decay a ještě něco jiného. Jsem za to moc ráda, že mi nabídli, vlastně si nechci zrecenzovat, protože jak víte, Sleek paletky patří moje mezi oblíbený a dělala jsem recenze, myslím, na každou z nich, kterou mám, takže kuk, když tak na jiný videa najdete. A protože tuhleto paletku jsem chtěla už nějakou dobu si koupit a vyzkoušet, protože tam jsou teda, jak už název napovídá, výhradně matné stíny, tak jsem ji dostala k recenzi, za což jsem teda velice ráda. Nějakou dobu jsem ji samozřejmě testovala, protože nerada bych dělala ukvapený závěry. A musím říct, že tato, jej, už mi vypadl štěteček, nebo aplikátor. Tato paletka, musím říct, že mě opravdu překvapila zase ve velmi pozitivním slova smyslu. Obecně bych řekla, že stíny od Sleek jsou velice dobrý. A co mám ráda hodně u těch stínů od Sleeků, je i balení, který je zaprvé maličký, když se podíváte na to, kolik je tam stínů, opravdu velice kompaktní. Má velikánský zrcátko, což je super. Tady je ta folie, kterou teda já vyhodím, já jsem ji tam nechala jenom pro vás. Teď mi nejde dolů. Ta-da-dam. Takhle je vlastně folie na těch stínech, kde máte názvy těch stínů, ale přijde mi to v podstatě jako úplně k ničemu, ale tak jako jo, někdo to používá. No a tady je teda samotná paletka. Jak vidíte, jsou to takový hodně, si myslím, univerzální stíny pro téměř kohokoliv, kdo se líčí rád. Já jsem dneska zvolila výraznější stíny záměrně. Pokud byste se chtěli podívat na méně výrazné líčení, ne teda tutoriál, to víte, že nedělám, ale na méně výrazné líčení přímo s touhletou paletkou, tak se mrkněte na recenzi Dermacol, kde jsem s ní nalíčená, ale jen na takových těch přírodních hnědých tónech. Tentokrát jsem udělala takový trošku výraznější líčení, protože si myslím, že to i zasluhuje, ta paletka má opravdu takový krásný, řekla bych i podzimní barvy, jo, dá se použít samozřejmě celoročně, ale ty barvy jsou fakt takový krásný podzimní. No a teď se vrhneme teda, balení jsem jako komentovala, to si myslím, že je velice hezký, v pohodě. A vrhněme se na samotné stíny. Musím říct, že pigmentace velmi dobrá na asi tak jako všechny stíny, nebo skoro všechny stíny od Sleek, takže v tomhle směru super. Jediný stín, se kterým mám velký problém a myslím si, že je jako velmi špatně pigmentovaný a nevím proč, nevím, jestli to je můj stín anebo stín v každé paletce, je tenhle ten stín dole, tenhle ten béžovej, jmenuje se Flash a ta pigmentace je fakt naprosto jako tragická, jo, v podstatě úplně nulová, bych ani řekla. Není tam vůbec nic. A když se ho natřete, tak tam není vůbec nic. Takže to je jediná chybka, která se tady vloudila. Je to škoda, nevím proč. Ale ve zbytku si myslím, že ta pigmentace je fakt velmi dobrá. Jinak teda já jsem dneska nalíčená, už jak jsem zmínila tou paletkou, a mám použitý stíny. Já teda zase nevím, prosím vás, nemám kameru naladěnou na líčení, protože jak víte, nedělám tutoriály. Takže to světlo je tady takový, že let, kdy vypadám fakt flekatě a ty oči vypadají flekatě, vůbec to nevypadá nalíčený tak, jak to v reálu, tak já jenom doufám, že to tak nějak vypadá tak jako aspoň trošku jak v reálu, není to nějaká tragédie. Nicméně mám teda použitý hnědý, mám použitý tenhle ten na celé víčko, pak bílou na jakoby do vnitřního koutku a pod obočí. Dále mám použitou fialovou, kterou mám, nebo moment, hnědou, kterou mám zvenku. Do toho mám do prostředka smícháno fialovou a dále teda fialová do vnitřního koutku až vlastně sem a pak pokračuje tahle ta zelená a tahle ta zelená, který ale na tom oku vypadá jakoby velmi podobně, takže tam bych až jako neviděla nějaký razantní rozdíly. Pigmentace fakt velmi hezká, to musím uznat, že super.
Docela dobře se mi pracovalo s těma stínama. Vždycky s těma matnýma se maličko dělá hůř než s perleťovýma, si myslím, obzvlášť pokud někdo nemá zručnou ruku na ty přechody. Takže jakoby to, no problém, to není problém, jo, to je prostě tak jako celkem známý, nebo známý, asi jak pro koho, někomu se třeba dělá i dobře s matnýma. No a abych teda samozřejmě nenechala ležet ladem tu paletku, tak jsem ještě používala i úplně stejnou paletku, za prvé v této barvě na tváře. Takže se nebojte, skutečně se nebojte využívat ty produkty i na jiný účely, nejenom na oči, jo? Sice ano, paletka stínu, ale proč ji nepoužít jinak. Takže já jsem použila jako tvářenku a dále jsem použila tento hnědý matný stín úplně naprosto ideálně na obočí, takže jsem používala i na obočí tu paletku a můžete v podstatě využít skutečně jakoby na různé možnosti, které chcete. Jo? No a když se dostanu teda k pigmentaci, ukážu vám ji asi na ruce. Tak myslím si, že fakticky ty stíny jsou velmi jakoby dobře pigmentovaný. Vemu teda tady 1, 2, 3, 4, vidíte tady, že fakt pigmentace si myslím velmi, velmi dobrá. To jsou tyhle ty první 4 stíny. Musíte teda vydržet, já si budu muset takhle otírat tady, protože jinak budu jak čuně. Šup. Skončila jsem kde? Ano, moje oblíbená krásná tmavě modrá. A teď nevím, proč jdu teda odsaď, no to nevadí. Takže tmavě modrá a pak tu je taková nádherná petrolejka. To jsou tyhle ty dvě nahoře. No a pak teda vemu tuhle a tuhle, protože jsem si trošku jako blbě přetápla úplně jinýma prstama, než jsem chtěla. Takže šedivá, ta je asi jasná, moc krásná barva. A pak je to tahleta, tady ta. Takže zase pigmentace, vidíte, že je fakt super. Až na tu jednu teda, jo, co už jsem zmínila, to je ten odstín Flash. Šup otřít. Vidíte sami, že fakt jde docela jakoby špatně otřít, jo, že to už jakoby vypovídá o tom, že ta pigmentace je velmi slušná. No a projdeme teda spodní řadu, kde teda končím Flash, kterou jste viděli fakt, že je úplně jako nic, nevím proč. Pak je hnědá, ta je překrásná, to je ta, co mám na očích i na obočí. Pak je taková krásná lilková, nádherná barva a ta zelená. Jsou to tyhle ty raz, dva, tři barvy. Opravdu krásný. Doufám, že mi to zaostřuje. Takže fakt musím říct, že pigmentace té paletky je úplně perfektní. Nemyslím, že natáčet takhle, protože tady leskne trošičku to světlo. Takže za mě fakt pigmentace super až na jedinou barvu a to je tato. Jinak prostě balení hezký, to už ale znáte i od mých jiných, že, paletek. Já používám, jak už víte, bázy pod všechny oční stíny, takže tam bych byla jako malinko k tomu, jo, že by to teda chtělo. Jinak teda já jsem použila fialovou i do vnitřní linie oka a tam jsem použila Hypnotic od Zoeva, Graphic Eyes se jmenuje ta řada tužek. Můžete tam samozřejmě použít cokoliv, nebo taky nic, že jo, já jsem pak teď použila trošku jakoby výraznější to líčení, tak já mám za sebou zelený tyrkysový pozadí, který vypadá zeleně. Takže já moc děkuju za paletku, která je fakt super a zase mě přesvědčila o tom, že prostě Sleek budou moje oblíbené stíny a myslím si, že i ty matné odstíny jsou super za prvé, ať už obecně pro podzim a obecně jsou velmi dobrý pro lidi, kterým už není 20 ani 30 třeba jako mě a přece jenom už mají ty vrásky a není to oko tak dokonalý. Sice ještě to jakoby je dobrý, takže zatím používám stejně tak jakoby furt perleťový stíny, ale když je někdo starší a nebo nemusí být starší, ale ty vrásky už na tom oku jsou, tak rozhodně doporučuji stíny matný, který prostě nezvýrazňují tolik ty vrásky a jsou mnohem hodnější. Takže ještě jednou za mě tato paletka fakt má jakoby velký kladný ohodnocení až na jedinou barvu. Přijde mi fakt škoda, že to je zrovna světlá barva, která je hodně jakoby využitelná v tom líčení. Ale jinak použijete běžně krásně na denní líčení. Jo, ať už kombinace, já nevím, samotná béžová, jenom jako základ na oční víčko, nebo bílá a k tomu hnědá, nebo tyhle ty dvě, hnědá béžová, nebo hnědá burgundy, nebo tady ta lilková, jo, stejně tak bílá s fialovou, bílá se zelenou, nebo jenom třeba šedivá s bílou. Vždycky ten základ se tam nějaký dá najít a fakt se dá vytvořit krásný líčení. V podstatě bych dala jako základ vždycky nějakou světlou do vnitřního nebo na celý víčko a pak bych míchala dál. Nebo případně uděláte bez problému i třeba kouřovky. Teď tady nevidím.
co to mám, jo, taková ta antracitová, temně antracitová, světlá, šedá, nebo uděláte kouřovky i třeba z týhletý a z týhletý, prostě fakt se tam dá různě namíchat a využít, takže za mě velmi využitelná, pokud hledáte matné stíny, jděte do nich, protože si myslím, že to je velmi dobrá paletka za tu cenu. Tak, to už je všechno k paletce Sleek V2, matné stíny. Pokud máte jakékoliv dotazy, ptejte se samozřejmě, pokud máte jakékoliv zkušenosti, dejte mi vědět. Hlavně obzvlášť, jestli vám ta jedna barva, ta flash, třeba ji máte líp pigmentovanou a je to nějaká chybička, tady vloudila se, a nebo prostě je to nějaký opravdu jakoby chyba obecně v té paletce. Tak děkuji vám za zhlédnutí videa, děkuji i za paletku, za kterou jsem moc ráda. A jak víte, ráda doporučuji věci, které skutečně za to stojí. A protože jsem velký milovník slíku, tak samozřejmě nemůžu doporučit jinak než i tuhle paletku. Mějte se krásně a budu se těšit na komentáře a na to, že mi třeba napíšete, co máte rádi vy od slíku, nebo jestli případně máte ty stíny a rádi se s nimi líčíte. Těším se zase u dalšího videa na mém kanále. Mějte se krásně, ahoj! Man, I wait.